RTO a RPO. Co to vlastně znamená? Co to značí? Proč byste to měli znát předtím, než zákazníkům navrhnete nějaké řešení? Pojďme se na to podívat. Představte si nějakou časovou osu, kde máte zanesené tři základní parametry. Na začátku je zanesena poslední uskutečněná záloha. Uprostřed časové osy pak máte vlastní incident a na konci osy máte zaneseno Stav nebo čas, kdy jste veškeré svá data, veškerou infrastrukturu obnovili do stavu, která byla před tím bezpečnostním incidentem. RPO je tedy vlastně časový údaj od poslední zálohy po ten daný incident. A značí to, kolik maximálně dat jste ochotni ztratit, za jakou dobu. Takže může to být třeba. Od poslední zálohy po ten incident 10 minut. V této situaci máme RPO 10 minut. RTO je vlastně od incidentu po tu konečnou obnovu. Tohle může být třeba 10 minut, hodina nebo taky 4 dny. Záleží na tom, jak dlouho budete znovu obnovovat ten chod té vaší infrastruktury a těch vašich systémů. V obou případech platí že čím kratší je RPO či RTO, tím je to v podstatě nákladnější. V situacích, kdy potřebujete ať už RPO či RTO zkrátit na jednotky sekund, tady už opravdu musíte uvažovat o nějakém klastru. Nicméně ve většině případů RTO či RPO postačí v řádech minut. V tomhle tom případě se můžeme bavit i o takzvaném disaster recovery, No a pokud máte RPO či RTO v řádu hodin, pak vám v největší pravděpodobnosti bude stačit i klasické zálohování a následná obnova.